ohledně zranění utrpěla palce. Tak dobrý, udržel se. 30 sekund. Jež, jo, a jsme na to. Zase ty, zase ty. Do piči, už to mě nemůžu. Ne. Ne, bo dostaneš je. Za co mu další do zastrh. Tak já byl vzadu. Za strhy. Dostane další šido za pasivitu, ale zaplať tam. Ono by bylo lepší, Se vyšiduje. než když ho nehodí na ikonem na začátku. Už na širota teď vypadá mizerně už. Ne, jako ty to víme, že prohraje ten jako jednička. Jo, ale že ho nemůže hodit, to je jako super. To je dobrý, jako že ho nehodí, jo, Že ten Honza to hezky udrží. že to udrží. Jo. Jedem, Javůrek, jedem! Pojď Honzi, ještě zkus to! Dobře, Honza, pojď! Honzo, jdem! Jedem, Javůrek! Pojď, Honza, pojď! Jedem, Javůrek! Jdem, Honzo! Jo, ale myslím, že jako Honza to víš, jakože... Honzo, že to, pojď! a je to vyrovnaný. Honzo, jdeme! Tu ten kluk je fakt borec, jo. Já vím, a je to vyrovnaný. No, on má ještě 55, on může do 50 a náš Honza zase má 46 km. Javůrek, dobrý, jedem! Dělá si s ním, co chce, ale... Honzo, pojď, pojď! Ne, dostaneš šidu. Nevadí, pojď!